Tak dobrý den. Jestli teď propukáte v Jásot, že recenzované vozidlo dneska bude třeba Subaru, tak ne, ne, já ten kulíšek mám pouze proto, že jsem ho dostal zdarma. A to za video Subaru Outback, když udělalo 300 000 zhlédnutí. Takže vidíte, ano, je nám youtuberům co závidět. Dneska se budeme bavit o něčem, co VW haters úplně nenatchne, ale normální lidi jsou z toho vyndaní velice slušně. Je to Škoda Kodiaq ve variantě RS, a to konkrétně RS TDI. Dělali ještě benzínového, o tom si popovídáme. Tohle auto naprosto neuvěřitelným způsobem drží cenu. Tady máme kousek, který má na to 110 000 km, je z roku 2020 a stále stojí 879 000 korun. Ano, to je aktuální běžná cena spíše těch dokonce levnějších Kodiaqů RS TDI. Trh ví, že to auto je poměrně vzácné. Ono se dělalo pouze v letech 2017, a to mimochodem opravdu, jo? My ho vnímáme totiž jako novinku od roku 2018, ale oficiální odpověď od Škodovky je, že výroba začala už v roce 2017, takže se dělalo v letech 2017 až 2020. Pak s faceliftem v roce 2021 už přišla varianta pouze benzínová, protože od nové řady motorů EA288 Evo pro nové emise už biturbo odvozeno nebylo. Biturbo nikdy není nový hliníkový motor, vždycky je to ten starý litinový. No a z celkově 600 000 Kodiaqů, které vznikly v letech 2016 až 2023, tak jenom něco málo přes 20 000, asi 20 400, bylo těchto dieselových variant RS. Pak vzniklo ještě nějakých 14 600 benzínových RSek. Čili opravdu je to relativně vzácné auto, které má určité značné funkční výhody, ale také nějaké nevýhody. Pojďme na něj. Takže výhody. 176 kW a 500 Nm. Opravdu tam jsou. Vícekrát odměřeno na válcové zkušebně, má to moc pěknou charakteristiku, kdy sice od spodu to tomu motoru trošku trvá, než se náležitě zatíží, ale když uděláte dostatečně dlouhé měření, tak ta vnější charakteristika je opravdu naprosto podobná mnohem větším motorům, čili výkon. K tomu pětistovka převodovka veliká, která převodovka DQ500, která u standardních variant byla v roce 2018 nahrazena menší DQ381. O tom ještě bude řeč. Jo. Nevýhody. Světla, prosím vás. Jo. Kodiaq až v roce 2021 dostal světla LED Matrix. Do té doby neměl vůbec žádný systém vystíňování protijedoucích a ostatních vozidel. Prostě buď to máte dálkový a vidíte všechno, nebo máte tlumený a nevidíte skoro nic. Ta světla navíc nejsou ani nijak moc kvalitní. Typicky se jim děje to, že je praskají uvnitř, že bývají zamlžená. Škodovka to svádí na různé kontakty s nárazníkem. To znamená, když lidi do něčeho strčí, takže uvnitř praskne světlo. Ale taky se jim děje, že se odpařuje uvnitř teplovodivá pasta. A tahle ta, jak se odpaří, tak to sklo chytá takovýhle mléčný odstín. Tohle to všechno vím od pana Smolky z firmy RS Lightning, která se zabývá opravou těch světel. Nicméně moc těch světel neopravuje. Oni sice ve značkovém servisu stojí 25 000 korun za kus, ale lidi je nějak dokáží sehnat podstatně levněji zcela nové. Nevím, jak to dělají. Další věc, nevýhoda toho auta za mě veliká, brzdy. Prosím vás, brzdy pro RS vyřešili tak, že je natřeli na červeno. A to je všechno. Jinak to jsou úplně normální 340 mm kotouče, které jsou stejné a i desky jsou stejné, jako na verzi 2.0 TDI 140 kW. Takže se nemůžete divit,
že jsou majitelé RSek, kteří využívají jejich dynamiku, nebo využívají schopnost tahat až 2,5 tuny těžký vlek, kteří prostě mění brzdy s každým servisem. Ve chvíli, kdy kotouč stojí skoro 5000 jeden, jo, tak je to opravdu, a brzdové desky budou za něco podobného, tak je to v podání značkového servisu opravdu relativně drahý zážitek. A ještě další story pokračuje u zadních brzd, kdy já tu kapucu opravdu utrhnu před příštím natáčením. Tohle to fakt nejde, aby člověk vypadal jak idiot celý dlouhý záběr. Proč s tím nic neděláte? Na naší produkci se ptám, jo, že by mi dali nějakou bundu, kde ta kapuca není takhle jak u debila. No, prosím vás, zadní brzdy, to je taky velmi zajímavá story, tak těch se týkaly všechny problémy, o kterých mluvíme často. To znamená zejména velmi silná koroze a tady ještě specificky u Superbu a Kodiaku namazávání brzdového obložení na kotouč. Kdy buď to tam udělalo takové obtisky, které se v životě nemohly ojet, takže to prostě rachotilo, jo. Experti na brzdy tomu efektu říkají judder, když to prostě takhle rytmicky rachotí, jo. A nebo to se projevovalo tak, že se to namazalo po celém obvodu při tepelném přetížení. Pak došlo k tomu, že se to ten kotouč přehrál, zmodral a popraskal, rozdrolil doslova. V roce 2020 se i ve výrobě u těchto aut zavedly brzdové desky zadní s obložením ferodo a antivibračním plechem, které tenhle problém opravdu velmi dobře vyřešily. Pro starší vozy jsou k dispozici jako náhradní díl. Nicméně tady u tohoto kusu opravdu ty zadní, zatímco přední brzdy byly měněné, a to až v 90 tisících, takže pán jezdil evidentně velmi plynule, tak zadní brzdy jsou tady ještě původní, čili to opatření docela zabralo. Prostě jednoduše, to auto je zajímavé, ale už kvůli těm brzdám k němu nesmíte přistupovat moc jako k RSu. To, co je opravdu na tom autě úplně nejzajímavější, je ten motor. Biturbo 2-litr má relativně špatnou pověst. Poměrně dost se nazlobil třeba v multivanech nebo v kraftrech. Zde už je jeho úplně poslední evoluce s mnoha vylepšeními, a zde tím myslím v každém Kodiaku RS, která opravdu nezlobí. Fakt jsou ty motory velmi spolehlivý a nejsou s nima žádné zážitky, že by padaly. Já nevím o žádném padlém motoru biturbo v Kodiaku RS, čili nevztahujte na ně zkušenost z multivanu. Ani co se týče spotřeby oleje, nic takového. Ty motory fakt fungují překvapivě dobře. Co je horší, je samozřejmě jako montážní přístup. Jo? Takhle si sundáme kryt, aby jsme to viděli. Protože například tady tenhle mezichladič stlačeného vzduchu je logicky větší než u jednoturbových variant. Čili tady vůbec nezbývá prostor mezi tou mezichladiči a tím agregátem. Takže třeba když se výjimečně stane, že je potřeba vyměnit trubku od vývěvy podtlakovou, která v sobě má ventil, tak je to neuvěřitelná rozborka, daleko závažnější než u jednoturbových variant. Další servisní chyták, a to veliký, že výrobce tady si uvědomil, že to namáhání je nemalé a předepsal výměnu rozvodů po 120 tisících. U jednoturbových motorů téhle řady je to po 210 tisících kilometrech. A to, že by se dneska rozvody vůbec vrátily, dejme tomu, do servisu, který koná první majitel ve značkovém servisu, jo? Protože typicky ty rozvody nám intervalově utekly až tam, kdy to řeší druzí či třetí majitelé vozidel, tak dneska nenapadne často ani přejímacího technika autosalonu Škoda. Takže dost těch aut má normálně razítko ze 120 tisíc kilometrů a ty rozvody prostě udělané nemají. Ne, že by majitel chtěl šetřit, ale že mu to vlastně nikdo nenabídl. Fakt se tohle to stane. Takže ve 120 tisících se u toho dělají rozvody. To je, řekněme, další servisní nadnáklad. Ve chvíli, kdy další zajímavá věc je tady opravdu s převodovkou DSG, tou DQ500.
kdy je každému jasné, že když se v ní v 60 tisících mění olej, že by to taky chtělo vyměnit filtr. Ten filtr je velmi podobný filtru olejovému, jako mají samotné motory, to znamená, je to taková papírová vložka v takovém plastovém tubusu a je zhruba někde v těchto místech. Ano, zhruba tady pod touhletou tlakovou trubkou od té dvojice turbod Michadel. Naprosto není šance se k němu žádným způsobem rozumným dostat. Takže výrobce udělal to, že si řekl, no, bylo by potřeba ten filtr měnit, to nemůžeme říct, že nebylo, ale na druhou stranu napáchali jsme to tak, že by to byla velká rozborka a bylo by to drahé pak pro zákazníky, tak řekneme, že se ten filtr měnit nebude. Vy tohle to určitě ignorujte, to, že technická logika převodovky, která má mokré spojky ocelové, z nich vzniká stěr, takže technická logika velí ten filtr vyměnit, to je vám jasné i beze mě. Takže bohužel servis bude muset udělat poměrně velkou rozborku a tady všechny tyhle ty trubky a hadice od turbod Michadel rozebrat, aby se k tomu filtru dostal. A to prostě ho čeká a nemine. Jo? Takže to je taková nevýhoda toho motoru jediná, že opravdu je to tady nahuštěné jako velice. A že k čemukoliv se dostat, znamená rozebrat mnoho dalších věcí. Typicky, když by došlo na výměnu turbod Michadel, což mimochodem volal jsem opravdu do mnoha značkových servisů a zatím se to nikdy nestalo. Výjimečně se muselo v garanci řešit to, že se prohly svody výfukové, které jsou tady normálně ne plechové, to je dobrá zpráva, ty plechové svody se nám vždycky po letech uvnitř loupaly a pak nalítaly kusy toho plechu do turbod Michadel, tak jsou normálně litinové. Ale zase trpí na tu věc, na co litinové svody vždycky trochu trpěly, že se jako umí prohnout. A pak to začne pískat jako opotřebené turbod Michadlo normálně. Takže v tu chvíli neměnit turbod Michadla zleknutí, ale vymontovat ty svody, přiložit ním pravítko ocelové a uvidíte to hned. Jo? Nicméně, když chcete opravdu demontovat ty turbod Michadla, tak výrobce říká, že by to mělo jít na autě. Ale opět to říká proto, aby ten konstruktér šel domů s nějakým klidným svědomím, zejména když si to nikdy nemusel vyzkoušet. Takže jednoznačně, když budete vyndávat turbod Michadla muset, vůbec se s tím netrapte a vyndejte agregát celý, to je u dnešních Audi jednodušší. No a možná vidíte, že tady chybí jako jedna věc, jo, kde to auto má sakra baterku, normální kody, jaký mají vpředu. Tak pojďte dozadu, to bude zajímavé. Tak prosím vás, co mě velice překvapilo na tom testovaném kuse, že teď nezačnou jet ty dveře nahoru sami, ale že je musím zvednout. Zatímco opravdu třeba i třetí generace Škody Octavia RS měla ve standardu elektricky ovládané páté dveře, to mě tehdy překvapovalo, co to má jako společného se sportem, tahle výbava, že ji tam dají ne jako opci, ale jako standard. Tak Kodiaq RS opravdu překvapivě ne, velmi zajímavé. Díval jsem se na to dneska schválně do ceníku, ale bylo to za 10 000 korun obyčejná varianta a za 13 600 taková ta, kde máte takhle dělat nohou a ono to třeba nějak se samo otevře a nebo ne. Jo. Já zažívám většinou spíš tu situaci, že ne a to ve chvíli, kdy opravdu nesu něco těžkého, tak toto nefunguje nikdy, funguje to vždycky jenom, když nic nenesete a mohli jste si to otevřít sami. Tak, ale o tom jsem původně úplně mluvit nechtěl. Tady vzadu je to dost totiž jiných podstatnějších věcí. Začněme tím, co se nevešlo do toho motorového prostoru, a to je ten akumulátor, prosím vás. Takže baterka je tady vzadu. Takhle pod takovýmhle kaslíkem a to je řešení, které vám může být i sympatické z pohledu rozložení hmotnosti. Jinak ale spíš má teda samé nevýhody. Ta hlavní jsou přechodové odpory po cestě, kdy prostě ta měď je velmi drahá, mědí je potřeba šetřit, čili ten hlavní kabel je určitě nějaký kompromis. A ta baterka v tom zavazadelníku je opravdu taková trochu nešťastná. Běžně její životnost, přestože je to vysoce kvalitní typ AG, je tady tak kolem 4 let. Mimochodem, když to auto budete chtít nastartovat kabelama, tak nikoli ze zádu od baterky, ale vpředu v motorovém prostoru najdete a my vám dáme ještě fotku, jo,
3, 2, 1 teď, tak vpředu v motorovém prostoru najdete jak vyvedenou kostru, takový jazyček, tak tam najdete vyvedené plus, tak tam připojujte startovací kabely, když se vám nepodaří nahodit Kodiaq RS. Jo. Jeden z důvodů, proč ty baterky teda lidi často nechají na cestě, je velmi zajímavý. Kvůli tomu, aby ta baterka při převrácení vozidla se neuvolnila a nevzala tady lidi po hlavě, zejména když je to 7-místná verze, o té ještě bude řeč, tak je pod takovýmhle opravdu extrémně masivním držákem, který nám ovšem zároveň překrývá její parametry. Takže když pak má v rámci pravidelné servisní inspekce mechanik značkového servisu nebo jiného udělat to bezzátěžové měření baterie k odhalení jejího stavu, tak ten stroj po něm chce, aby tam zadal kapacitu a aby tam zadal udávaný startovací proud. A on to nevidí. On by musel ten celý kryt sundat, aby ty hodnoty z té baterky načetl. Takže tam něco namačká odhadem, aby mu vylezlo baterka OK. A je vám asi jasné, že takové měření vám rozhodně nedá žádnou záruku toho, že za 3 týdny na horách nezůstanete viset. Čili to je určitá nevýhoda té baterky v tom zavazadelníku. Zmínili jsme 7-místné verze. Jo? Prosím vás, to je věc, co docela dost lidí jako chtějí, protože třeba úspěšní lidé dneska šetří navzájem svůj čas, jakoby šetří svůj čas a navzájem si odvážejí děti do školy a školky z těch satelitních městeček. Takže docela dost velký zájem je o vozidla, která v pohodě uřídí sama dáma, nebojí se jejich velikosti, ale vejde se do toho celá ulice dětí. No, ta 7-místná verze ovšem má zároveň jednu fatální nevýhodu, která by vás mohla vyškolit. Docela dost jste si toho asi načetli o tom, že Kodiaq utáhne 2,5 tuny a že díky opravdu té extrémně velké převodovce DQ500 vyvinuté původně pro Multivan, to může dělat soustavně, že je to prostě jedno z mála aut. Jo. Takže tady jsem takhle vyklopil tažné zařízení a těšíte se na to, že budete tahat 2,5 tuny. Ale když zároveň si koupíte tu 7-místnou verzi, tak pozor, ta má pouze 1750 kg. To znamená, že zatím už třeba nemůžete tahat podval s jiným autem. To už je prostě málo. Jo, takže 7-místná verze má i jednu docela podstatnou nevýhodu. No, vinou té baterky a vinou subwooferu systému Canton, tak tady nemáme náhradní kolo a majitel vozidla nebo jeho minulý provozovatel si velmi správně do něj dal aspoň hever, který totiž, když nemáte náhradní kolo, tak nemáte ani hever. A když třeba, pokud jste se naučili pracovat při průběhu s takovýma těma knotama, to znamená, umíte si zaknotovat průpich, patříte k té šikovnější části populace, tak hever je obrovský pomocník, protože díky němu se k tomu máte jak dostat. Jo? Velmi často u těch prostě současných aut je velký problém se k tomu s tím knotovacím vyvrtávákem, nebo jak tomu říct, s tím aplikátorem toho knotu, tak se k tomu správnému místu bez heveru dostat. Čili tady chválím, evidentně tohle auto provozoval člověk, který měl zachované základní kognitivní funkce, což u řidičů vozu Kodiaq RS není vždycky pravidlem a dal si tam ten hever, chválím. Tohle je teda fakt nádhera. Hned při rozjezdu zažíváme tu asi nejodpornější funkci vozidla Škoda Kodiaq RS a to je umělý zvuk. Výrobce k jeho tvorbě přistoupil poměrně kompetentně, to znamená opravdu se snažil, aby tahle ta blbost byla udělaná mezi všemi podobnými blbostmi maximálně dobře. Takže je tam rezonátor umístěný nad koncovkou výfuku. Koncovka výfuku opravdová je jenom vlevo vzadu, vpravo je vlastně jenom taková falešná atrapa, tak nad tou levou koncovkou je opravdu umístěný takový elektromagnetický vibrátor, který vám má napodobovat zvuk nějakého sportovního vozu. Jo? Takhle když bych vám ten zvuk chtěl zesílit a přepnu to třeba ještě do režimu sport, tak poslouchejte, jo, no, můj kamarád Tonda Spal, skvělý zubař, tomu říká, že to zní jako remorker.
tomu to připomíná mnohem víc než třeba osmival, než kýžený osmiválcový motor. Prosím vás, takže já vždycky, když do toho auta sednu, tak si ho takhle přepínám do režimu individuál, protože v režimu individuál mám nastavený zvuk motoru na vypnuto. Bohužel po každém startu, jak to tak u dnešních aut bývá, mi tam skočí režim normál, v kterém zvuk motoru zapnutý je. Zkušení majitelé Kodiaků to dneska dělají tak, že sednou takhle do auta, mají tam ten normál a dělají to tak, že třikrát ťuknou takhle na to tlačítko a ono jim to samo skočí na ten individuál. Tak, teď jsme v typické situaci, kdy takhle na křižovatce nám zhasnul motor a teď si řeknu, že chci jet a sešlápnu plyn a ta prodleva. A teď zahrabou přední kola, jo? To jsou dvě věci, které mě dohromady iritují, každá je o něčem trochu jiné. Takže prosím vás, samozřejmě prodleva, ač je to biturbomotor, ač udělali co mohli, tak vždycky bude nevýhoda toho 2 litru. Kdyby v tom byl 3-litrový šestiválec, tak už ve chvíli, kdy je jenom atmosféricky plněn, to znamená turbodmychadlo nám ještě nenabělo, tak už generuje nějaký točivý moment, který je poměrně dostatečný pro běžný rozjezd vozidla. Jo, takže to čekání na ten plnicí tlak, který přestože výrobce udělal opravdu maximum pro rychlost nástupu toho plnicího tlaku, udělal ten krátké vysokotlaké sání s tím vodním mezichladičem přímo na motoru, tak prostě to vždycky bude určitá nevýhoda. No a co mě irituje, je to zahrabání předních kol. Proč to je sakra čtyřkolka? Když tyhle ty čtyřkolky s elektrohydraulicky ovládanou zadní lamelovou spojkou, dřív se jmenovala podle výrobce Haldex, dneska je to od všech možných dodavatelů princip velmi podobný, tak výhoda může být jako proaktivita. To znamená, že při každém rozjezdu to vozidlo je čtyřkolka. Až poté, když vyhodnotí, že trakce je dostatečná, tak ten pohon zadních kol vypne, aby snížilo parazitní momenty a jízdní odpory. No, tak proč tam to zahrabání je? Protože už po velmi dlouhé období tahle ta elektrohydraulicky ovládaná lamelová spojka u koncernu Volkswagen nemá někdejší tlakový zásobník toho oleje potřebný pro přitlačení k sobě, ale těch lamel, ale v reálném čase ten tlak dá čerpadlo. A to čerpadlo opravdu to dokáže. Jenže k tomu musí být splněny podmínky, že to čerpadlo musí mít čistý ten sací koš, aby ten olej rychle nasálo. Když má ten sací koš úplně zalepený šlemem z nevyměněného oleje, tak logicky je ta situace prostě obtížnější a to čerpadlo ten tlak vytváří pomalu. Tomuhle tomu, že tam ten šlem naprosto pravidelně bývá, šel velmi naproti výrobce, když svého času uhnul tlaku leasingových společností a umožnil výměnu oleje v téhleté zadní spojce po 3 letech bez vazby na najeté kilometry. Prostě vždycky po 3 letech tak, aby už to řešil až ten druhý majitel vozidla. Takže byla auta, která měla na to 200 tisíc na původním oleji a to čerpadlo zablokované vlastně úplně. No, prosím vás, tady v roce sám výrobce samozřejmě velmi rychle poznal, že to opravdu zásadně zhoršuje provozní vlastnosti těch vozidel. Že pak dochází vlastně k takovému tomu, že ta čtyřkolka nastupuje s velkým zpožděním. A místo toho, aby okamžitě při startu přenesla ten točivý moment dozadu, tak ty zadní kola jenom tak trošku přistrkávají. Diagnostika tohle velmi dlouho neumí a nemá jak rozeznat. Takže se to tváří jako normální vlastnost vozidla, nikoliv jako závada, že ta zadní kola prostě za to berou jenom tak mdle. Pro modelový ročník 2021 proto výrobce vrátil ten interval na 2 roky. Opět, bez ohledu na najeté kilometry, ale dá se říct, že po těch 2 letech, protože on i servis těch aut bývá dneska po 2 letech, tak po těch 2 letech už je to jako dostatečné, to už funguje. Tady bohužel máme ten kousek, který to má ještě po 3 letech a na 3leté prohlídce vlastně ještě nebyl, takže ten olej je tam opravdu původní.
to je, to je z toho plyne, opět když tady uděláme křižovatce takhle rozjezd, jo, tak opět zahrabou prostě přední kola. Mě to strašně mrzí i vůči samozřejmě těm zimním pneumatikám. Když máte nové zimní pneumatiky, potřebujete, aby vám zůstaly co nejdýl ostré ty hranky. Na tom ty zimní pneumatiky fungují. Párkrát u takového těžkého silného auta takhle s nima zramlujete na tom hrubém povrchu a máte to, jako kdybyste měli zimní gumy 2 roky staré. Prostě už pak, když bude takový ten namrzající sníh, tak na tom nebudou dobře fungovat, nebudou se do toho zahryzávat. Vůbec, já budu celkově spíš mluvit jako o těch vlastnostech, co se týkají vás jako kupujícího ojetiny. To, jak to auto fungovalo jako nové, to si můžete najít v jiných testech. Jo? Sedím tady na nějakých sedačkách, když jsme se kdysi u nového auta, a dáváme vám teď fotku, dívali na ty boky z té jakoby karbonové kůže, tak jsme si říkali, no to teda bude za chvíli vypadat, jo? To bude opravdu velice škaredé. A ono překvapivě i u tohoto kusu, který má na ty poměry běžné těchto ojetin je to docela dost, protože ty Kodiaky prostě RSA zatím tolik to nemývají, tak to vypadá docela hezky, to je chvála. Nevýhoda je, že ty sedačky jsou sice vyhřívané, ale potažené tou Alcantarou nebo později Suedí neumí být odvětrávané, což u takhle drahého auta, že nemá odvětrávané sedačky, by mi teda docela vadilo. Tady jedeme po poměrně dost hrbolaté cestě, A užíváme si docela pěkný komfort odpružení. Já se podívám teď, jaký z těch svých jízdních režimů tam mám správně individuál, kde to mám nastaveno v komfortu. Každý Kodiaq RSO má tlumiče DCC a zrovna takovouhle nějakou hrbolatou cestu s takovými těmi opravdu ideálně záplatami musí obnášet vaše zkušební jízda. Ty tlumiče DCC se bohužel velmi často projevují hlučností, to znamená, že v těch autech ty tlumiče klepou. Je to takové klepání, nepředstavujte si to jako vysoký tón, jako kdybyste klepali paličkou na plech, představte si to spíš jako takové dunění, takové bramborování, osypání brambor do plechového sudu. Jo, takový prostě hluboký tón. Tady v těch 110 tisících u tohoto konkrétního auta velmi cvičeným uchem poznám, že to možná trošku začíná, ale velmi málo. Jinak opravdu běžné je, že ten jev se začne vyskytovat mezi 100 a 150 tisíc najetými kilometry. Při 150 tisících už vlastně u každého kusu. To už by bylo opravdu auto, které třeba najezdilo všechny ty kilometry po dobrých německých dálnicích, aby tam tenhle ten jev nebyl. Jo, a takže se to projevuje prakticky u všech těch aut po těch 150 tisících a bohužel cena za jeden tlumič ve značkovém servisu je 10 tisíc korun, takže ta oprava pak je docela drahá. Tady typická situace, takhle jedu do kopce na nějakých 1400 otáček a teď bych chtěl akcelerovat, podívejte se, boom. Vidíte, jak dlouho tomu trvá, než to podřadí kam má a pak opravdu, ano, ta dynamika je dobrá, jo. To znamená, ono ten motor, dobře, ono opravdu, když se veme na válcovou zkušebnu, tak tu charakteristiku má pěknou. On to fakt jako rve za to už od spodu, ale prostě než se vytvoří tlak, to je problém. Ještě do toho kopce to nebylo vlastně průkazný, ale podívejte se, takhle pojedu po rovině. Kdy ty jízdní odpory toho auta, dokud nepojedu rychle, tak budou, dejme tomu, velmi malé a ten potřebný výkon bude taky nízký. Tak, takhle pojedu po rovině a teď v tuhle chvíli tomu naložím. 3, 2, 1, teď. A sledujte, jak dlouho trvá, než to podřadilo, protože to muselo podřadit o víc převodů. Vůbec ta DSG převodovka, už jsme o tom mluvili mockrát, byla velmi dynamická, dokud ji vždycky stačilo podřadit na druhý převod, to znamená na o jeden převod, který měla na té druhé hřídeli nachystaný. Ve chvíli, kdy musí podřadit, aby to trochu jelo i o 3-4 převody, protože ty převody musíme mít samozřejmě velmi dlouhé kvůli emisím, tak prostě se jí kouzlo úplně vytratilo. A to podřazení je úplně stejně dlouhé z mechanického principu, jako u převodovek robotizovaných, které vždycky jsme věděli, že zásadně zaostávají za opravdovými automaty. Jo? Takže DQ500 převodovka sice velmi odolná, ale kdyby v tom byl opravdový hydrodynamický automat, tak to z mého pohledu je vzhledem k tomu, jak dneska ta auta musí být naladěna lepší řešení a ušetřili by dost peněz i majitelé těch aut nových, kteří by si u hydrodynamických automatů užívali toho, že výrobci v nich nepředepisují výměnu oleje. Opět my technici víme, jak to je, ale prostě je potřeba
potřeba přiznat, že ty auta s hydrodynamickými automaty u těch prvních majitelů opravdu bez té výměny oleje v pohodě jezdí a že ti první majitelé přeci nebudou dělat garážmistry a přehnané údržbáře nám chudí něco kupujeme ojetiny, takže v tom ty oleje prostě nemění a nepřináší, neznamená to pro ně žádnou provozní komplikaci. Ani žádnou nevýhodu. Kdežto v tom DSGčku prostě v té 500 je předepsaná výměna oleje po 60 tisících. Pak u té 381, která nastoupila do obyčejných Kodiaků po roce 2018, to už předepsali po 120 tisících. Právě proto, aby se s touhletou nutností tak často nesetkávali ti první majitelé, pro které to pak znamenalo větší celkové náklady na vlastnictví vozidla. Jo? Takže tady po 60 tisících ta výměna předepsaná je, udělat se musí, bohužel bez filtru, o tom už byla řeč. No, celkově, helejte, co k tomu autu ještě by se mělo říct? Víte co, no, já s tím byl samozřejmě na prohlídce v servisu, já jsem tam něco natočil, co je pro vás taky, jako pro kupující ojetého Kodiaku a zejména RS důležité, takže pojďme se na to podívat, jo? A to bude dneska pak ode mě všechno. Tak pan Kašpar tady řeší podvozky aut kolik let? 20 minimálně už? Dobrý den. 30. 30. Paráda. A sám má kromě toho Kodiak doma, takže aby tomu nerozuměl, bylo by divný. Takže u tohoto vozu já jsem zaznamenal vrzání od přední nápravy. Tak čím je prosím způsobeno vrzání? Tak zjistili jsme, že tady je vadný celoblok. Kdyby ten celoblok nebyl uvlkalizovaný, to vidíme tady, čili utržený. Ano. Detailně s tímto. Tak by to stačilo jenom promazat, jenže tenhle ten celoblok se musí vyměnit přímo. A jak nám teď mrchá, nevrže, že? Jo, už, je to ono. Už. Takže to je ten zvuk, co slyšíme při jízdě. Ano. A takhle ono to vrže, krásně. A je vidět vyloženě, že je ten celoblok na stranách utržený. Takhle zkuste tam tou baterkou posvítit jako vidět, víc ze stran. Ono tady je vidět, kdyby nebyl tady utržený v těchto těch místech, ano. Tak tady v těch místech je vidět, že je vyleštěný. Takže tam by stačilo jenom přimazat. Ale jelikož je tady v těch místech už to, tak je samozřejmě lepší ho vyměnit. Co znamená vyměnit celoblok? Co znamená sundat rameno, vyměnit celoblok, nastavit geometrii. Takže vlastně nic hrozného. To na těch 100 000 kilometrech takového běžného opotřebení. No. Ano, jasně. Finančně je to za kolik to máte představu? To zjistíme. To zjistíme, dáme to dolů tady do komentáře nápisem, jo, technik nám to spočítá. Tak jasně, tady vidíme, jak umějí hezky reznout ty Monroe tlumiče. A jasně, v tomhle místě stane se pak třeba po mnoha kilometrech, že by tam byl i netěsný ten tlumič? Může se to stát. Je to hlavně způsobený tím prostředím, kde se jezdí. Kde se více solí, tak samozřejmě tam to trpí víc. Ano, takže především na to asi budou víc trpět ty zadní tlumiče, že jo? Tak. Jasné. Tam, kde jde víc toho, ty nečistoty. Dobrá. Zvednete nám to, aby jsme se podívali za spodu? Určitě. Tak a to jsem zase já z druhé strany. A tady pan Kašpar je u krásné věci, kterou vám chceme ukázat. Tak, co to máte v ruce zrovna? Tak, máme tady nastavovat světlé vejšky. Tady to je takové táhlo plastový, který je vlastně na protikusem na plastový kuličce a umí to pěkně vrzat. Když se tam dostane nečistota nebo sůl, speciálně teďka v zimě, tak to pak vydává takové zvuky. Přitom to stačí jenom takhle, buď s tím takhle zahejbat, vyčistit to, anebo přimáznout speciálním tukem a je vyřešená věc. Paráda, protože samozřejmě je otázka návodná, protože já si dobře pamatuju, jak jste mi tady minule, jak jsem přijel s autem, který šíleně vrzalo. Vy jste mi namazal tohle a jiné auto úplně. Tak. Je to fakt neuvěřitelné, jak se tahle malá věc přenáší do té karoserie. Je to banalita, vypadá to, jak když vrže celý auto jako kočár a přitom to je, stačí malinko s tím províst. Ano, jinak tady vzadu žádný problém nebývá. Tak, jinak tady problémy nebývají, to všechno je v pořádku, všechno je ošetřený, akorát jsme říkali... Ano, ty, když tak olej v tom Haldexu. Olej v Haldexu. Ano, takzvaném Haldexu. Včas měnit. A co to čerpadlo? Čerpadlo, není to daný, že se musí vyndávat, ale na těch 100 000, když se vyndá, tak to není vůbec na škodu. Vyčistí se, a to, protože tam je tak sítko, v tom, do který samozřejmě ten olej se dostává, ale nedostane se to, aby se to vypláchlo na autě, musí se to vyndat. Takže samozřejmě doporučuju.
Mm-hmm. Na těch 100 tisících třeba jednou za čas to vyndat není problém. A jo, není to problém, to znamená práce je to lehká, vyndat to čerpadlo. Otázka hodiny. Hodiny vyčistit, zadělat. Samozřejmě spojit s výměnou oleje, nejideálnější věc. Ve chvíli, kdy je vypuštěný tak, olej. Tak. Jasně. Dobrá, já se kolem vás prosmeknu a jdu se podívat dopředu, jak to vypadá s těsností toho agregátu. Děkuju za sundání krytu. Tak, prosím vás, takže tady máme opravdu agregát úplně těsný, tady není žádný problém. A tady dokonce ani tady na straně u toho simmeringu, tak to je jenom lehoučce rosí, to nemá cenu řešit. Tyhle ty starší motory řady 288 byly ještě velmi slušné na tu těsnost, pak ty nové Evo mají poměrně velké tendence k únikům, ale v jiném místě simmering mezi převodovkou a motorem tam bývá. Tak jo, tak to je dneska všechno.